Takže čau, čau, já jsem Tomáš Kválna a vítám vás u nového videa. No a dneska, tak bychom si zahrali Minecraft, ale můžeme se měnit, jaký mob jsme. Takže já už nebudu kecávat, jdem takhle si to vytvořit. Jo a ještě než video začne, tak bych vám chtěl strašně poděkovat za 200 odběrů. Posledně jste to odběrili jak rakety. Takže vám moc děkuju za 200 odběrů, speciál už se chystá, takže děkuju moc. No a dokážem dát 1000 odběrů do konce roku 2024. Prosím, hoďte na odběr, strašně moc mě tím podpoříš, no a my jdem rovnou na to. Takže, OK. Ještě. Trošku jak se nám to vyrovná. To je peska. Já mám tady teda speciální mod a jak nás zabijeme nějakýho moba, tak se nám odemkne možnost se do něj přeměnit. Takže to uvidíte a já se tady natěžím nějaký strom a uděláme si základní kamení na své. OK. OK. Je teda jeskyně máme nějakou. Ale tam teda nepe. No aby se někdy udělal. Nějaký mobíci. Tak jo, pojď. Tak, a jak víte, unlocked pick identity. Takže teďka můžeme tomu našemu se takhle promít na prase. Jo. Prostě jsme prasa, nádhera. Můžeme ještě kámo, tak. A jsme takhle kráváme. OK, ještě pár těch kráv. Tak. Teď pak máme jídlo nějaký. Jmen. OK, to by mohlo být dobrý. Děláme si střížku. Takhle. A Enderman. Tak jen se teda proměníme na hráče. Ať máme víc HP. Tak, jo. A nice. Tak. A jsme Endermani. Enderman teda. Jo, prostě. Nádhera. A výhoda je, že máme ty super schopnosti těch mobů. Takže teďka, když zmáčknu takhle perlu, tak jo, máme Ender perlu. Ale tyjo, radši bychom to asi měli užat trošku opatrněji. Protože jsme se dali docela damage. Tak a jo. Okay, my máme takovou pětku kepu, šupu, dajíme se do healer, tak. Opět máme. Máme je perlu, pak budeme. Ale takový problém je, že jako Enderman tak samozřejmě dostáváme damage v vodě. Takže ona se ta perla dost hodí, teda. Okay, a kam my držíme, tam se vlastně portneme, jo. OK. Dobrý vědět. Ale my bychom potřebovali nějaký jakože blind spot, kde můžou být právě vesničky. To se umí. OK, efficiency 4. To je zajímavý. Opravdu zase tak. OK, a ten by šel. Dobře, by šel celkem dobře, takže to je. Ale asi na teďka.
případně ještě by jsem si měl vykat o tyhle ty bípy. Krávy, nice. Teda, ovce, to je super. A, au, ale. OK. Au, no, to je taková nevýhoda toho Enderman, toho kurku. OK, jdete na mě, jdete na mě. No, nice, nejdu na mě, vši. OK. Jenom si ovce, jsou tu tři, jo, dobrý. No, tak budeme si moc vyspat, to je. I když teoreticky zatím ne, ještě se odemknem nějaký to zombie identity, že jo. Au, tak. Skeleton identity, i když je to k ničemu, protože tam ani nemůžeš střílet šipy. A creeper identity, aby se hodila. Au, no tak se nepovedlo teda. Protože pak můžete jakkoliv vypuchnout, jako creepři. Pojď. Ne, nevlastně, nebuchni. Pojď, creepre, ne. Ježíš, creepre, nebouchej! Nebuchej? Jo, dobrý, máme creeper identitu. To pak můžeš jakkoliv vypuchnout a neškodit mobe v okolí, což se hodí. Ale já už bych se asi teoreticky vyspal, ale nemáme tady. Jenom z toho, jak to vypadá z F5-ky. Už máme ty oči, takhle bílý. To vypadá jak nějaký nul. Třeba. Nevadí, vezmem si to a jdeme dál. O několik minut prozkoumávání později. O, jeskyně. A! Au. Support nedu. Tak, ok, bum, bloky nějaký se vezmu, do inventáře, tak, ok. Neberu tam, jo, dobrý. Tak, ok, máme irony nějaký, to se hoví. Ke strom vezmu, tak. Bum, asi si necháme vypít všechny irony. Když už tady máme ty kepodu, tak. Bum. Zem si mohl vypít aj nějaký uhlí, ale nevadí. Nevadí, tak ok, tohle vezmu. Já nebo spotřebujem tuhle tu sekeru. To bylo rychlý. Tak to je potom se k peci. Ok, my jsme se ještě uhlí nějaký. Tak. No a potom jsem se chtěl podívat z vysokého kopce, ale... No. Spadla mi hra. Necháme to načíst. Tak. No, zkrátka dobře, jsem prostě nic neviděl. Ale potřeboval jsem nějakou vesničku, tak jsem šel nějakou najít. A přitom jsem se ještě zastavil v jeskyni, kde jsem získal celkem dost dobrých surovin. Jsem se nakonec vrátil s diamantovým mečem a krumpáčem a full ironem, to je
takže jsem se na nic neskyšel, no a šel jsem rovnou najít nějakou tu vesničku. No a když už jsem si myslel, že snad žádnou vesničku nenajdu, tak jo, našel jsem ji. No a už se smívalo, tak jsem se šel vyspat. Nakopal jsem si pěkně od něj polu, abych měl nějaký chleba. Okay, a podíváme se takhle na tu vesničku, jak to vypadá. Okay, klasický barák. Okay, klasika, to je všechno klasika. Tady to je takový ten dům z vlastku, nejspoň asi, jo. I tak se teleportneme zase pryč. Jo, tady je, jo, lamba a letr kalhoty, ty asi. Aha, tak tady je ještě druhý. No, to bude stačit. Až do dohrání Minecraftu, jo. Jo, ale kde jsou vesničani? Konfliktu žádný nejsou, hej. Kamo, proč? Kamo, a ani Iron Glam to není, a vidíte, normální obtížnost. To jsem neměnil. To si uzamknem, tak nenormální. Ale, ho. Proč nejsou vesmičení? Tak je vený. Hej, ho. A ani Iron Golem to není, jo, co je. No, WTF? Jakože ono to asi nevadí, jo, ale... Ale okej, okej. No a teďka asi bychom potřebovali najít nějaký ládový jezero, no. Nějaký ložisko škerků a... Jo. No, teď to říkám. No ale teďka budem dělat takový ten portál, takovou tu jakariotaktikou, nebo ho uděláme vlastně. Se na kým obsluhujeme, asi se to. Jo. Já se proměním na nějakýho moba jinýho. Třeba na creepera, ten je dobrý. Můžu takovou erkem, jo. Dělám explozi kolem sebe. Takže to je super. Já bych vzdal tu vodu a ještě tu tady celým dělám, tak... Okej, vezmu si nějaký bloky, tak ať nás to neposlouhá, ta voda. A můžeme jít těžit. Jo, a flint and steel ještě, jo. No, jsem zapomněl, ale... Aha, ale... Okej, mám ještě taky svý... Au! Já jsem zapomněl, já jsem to udělal. Pojď. OK, tak půjdem. A jdem natěžit nějaký flint. Nějaký flint si tkám. Jo. To není moc velký štěstí teda. Kamo, actually 32 grevů, ani jeden flint. Kamo, kryšky má padnout z každých 10 jedno, tak řídím ho. Tak bum. Bum, tak se to vyfilujem znova. Ovi toho už by mohlo stačit, určitě mu padne. Nebo jestli rukou musím. Mám se, že to je taky. Co? Kamu? To není možný. To mě nepadne snad to nic zase takové. Tyjo? Co to? Co? Co to je? A, plant. No konečně, že to trvalo. OK, tak to hodíme.
Flint and Steel. To proč jsem se vlastně nevěděl, že to tam na začátku. Watchel Skeleton. Ok, tohle se schovám. Ještě nějaký bloky se vezmeme na matka. Ok, z tak bloků. Tohle tak. Ok. Adam do nedru. No, to je pro dnešní video všechno. Jestli chceš vidět, jak jsem šel do nedru a jestli se mi povedlo zabít draka, tak dej odběr se zvonkem, ať ti neuteče pokračování toho videa. No a loučí se s tebou. Tomas Vala.